Takže všichni vítám z toho videa a dnešní video bude takový hrozně, hrozně moc rychlý a krátký oznamovací video. Jelikož, jak už jsem teda v nějakým předminulým videu nakousnul, tak si budu zakládat nový YouTube kanál, který bude o YouTube tipech. Jelikož prostě důvod, proč já jsem začal na YouTube natáčet sám, jsou videa o YouTube tipech, které mě prostě k tomu inspirovaly. A fakt je to asi jeden z jediných důvodů, proč jsem se k tomu fakt dostal a nebylo to jenom, že jsem si jako říkal v hlavě, že bych asi chtěl natáčet. A došlo mi, že prostě pokud já bych neuměl anglicky, tak bych se k takovýhle věci nikdy nedostal. Nikdy bych nedělal takovouhle věc, která mě strašně moc baví, mám úplně úžasnou komunitu vás a fakt bych sem nedělal to, co mě baví a je to jenom díky tady těm videím, nebo jako z 90% díky tady těm videím. A tak jsem si prostě řekl, že něco takovýhleho musí být v Česku. Vím, že možná nějaký takovýhle videa existují o tom třeba jak začít na YouTube, ale není o tom nějaký celý kanál, není o tom někdo, kdo se tomu pořádně věnuje. A myslím si, že tady prostě musí být a hrozně moc se na to těším, právě i hodně lidí mi psalo, já jsem totiž dělal asi 3 takovýhle už videa, jako jedno jsem dělal o náhledákách, jedno jsem dělal o zpeněžení a jedno jsem dělal o tom, jak začít. A psalo mi fakt jako desítky, možná i stovky lidí, jak se mě inspirovali, jak začali díky mně. A to reálně byly 3 videa, takže myslím si, že teď s tím kanálem bych k tomu mohl inspirovat hrozně moc lidí a pomohl bych jim dělat to, co je baví a to, co třeba vždycky chtěli dělat. Budu vám tam teda předávat moje tipy, budu vám tam ukazovat třeba moje analytiky, budu tam s váma fakt jako hodně, hodně transparentní. Nebudu vám tam nic skrývat, budu vám ukazovat prostě, kolik si vydělávám, budu vám ukazovat fakt jako všechno, co dělám, abych byl úspěšný. YouTube samozřejmě nemám stovky tisíc sledujících, to fakt ne, ale myslím si, že i 20 tisíc je fakt hodně na to, že to děláme rok. A myslím si, že to fakt hrozně, hrozně moc lidem pomůže a hodně lidí to inspiruje. Ten kanál se teda jmenuje Tadás YouTube tipy, nevěděl jsem, jak je na to nazvat, protože prostě jsem Tadáš a budu tam dělat YouTube tipy, prostě Tadáš YouTube tipy. Ten kanál už existuje, bude to určitě dole v popisku, nezapomeňte mu tam dát odběr a tak jen teda už vyšlo první video. A teďka, jak to bude s vydáváním? Normálně jsem teďka teda vydával 3x týdně, pondělí, středa, pátek v 18:00 a teď udělám to, že středeční upload se přesunu na ten kanál Tadáš YouTube tipy, takže na tady tom kanále ode mě uvidíte video v pondělí a v pátek v 18:00 a na tomto kanále ve středu v 18:00 každý týden. Více ale info o tom kanále se dozvíte na prvním videu, co už tam vyšlo, kde teda mluvím ovšem ještě víc dohloubky a říkám tam i pár hodně důležitých informací, takže se je určitě nenechte uniknout a běžte se tam podívat. Byl bych hrozně moc rád za odběr a za jakoukoliv podporu, za like, za komentář, aby se ten kanál dostal prostě mezi více lidí a mohl bych tím pomoct více lidem. Já jsem úplně poprvé začal na YouTube někdy, kdy mi bylo 9 nebo 10, což je jako fakt docela málo. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, či... Tak jo, a to bylo už asi všechno tady z toho krátkého videa, omlouvám se, jak moc bylo krátký. V pátek vyjde už nějaký zase jako normální video, takže na to se určitě můžete těšit. Pokud na to video jdete tady z toho videa, což asi jako 99% lidí půjde, tak běžte na to video a tam u toho videa napište do komentářů například, teda až má za sebou 2 kytky, tím poznám, že jste to koukali až sem, že jste přešli tam a taky mi to hodně pomůže. Tak jo, nezapomeňte na like, komentář, odběr a těším se na vás u příštího videa, který vyjde v pátek v 18:00. Zatím čus.